Takže jsme tu zpátky a jdeme na to. A tohle je když tak Counter-Strike Source. A kdybyste chtěli, tak za 10 lajků vám to dám do popisku videa. Jo? Třeba nebudem kempit, nejsme nami. Doufám. Ty ale zkoumal jsem to. Oni vždycky bývají tady, ale nevím. Ty tam budou... Jo, já se bojím. Shit. Ten nás jsme docela lomit. Docela jsme velký na tyjo. Jsme takový lomy, že to není možný, tyjo. No, vy, spíš já. Já to hraju, že jo, tak... Nevím. Tady se někdo spavnul. A je tady... A je tady dobrý, že na mapce se ukazují, jak by to červení jsou teroristy, třeba jednomu, tak už ne. To je svině, ono zmizlo. Promiňte. Ty kde? Jo, jsme nevystříleli. Sráč se bez tak odlognul, protože viděl moji postavičku, tak jsem mu dal za co pro to. Kde jsou všichni, to se mě všichni bojou, nebo co? Co, jsem neviděl, že jsem takový postrach ulice. Takový ten gentleman, znáte to, ne? Který zabíjí teroristy. M4. Jo. Takže tak mi řekněte, co máte nejraději za zbraň. Já mám nejradši teda M4, vole. Pardon. Já mám nejraději M4, protože to je moje prostě nejoblíbenější, no. Tak. Bych to líp neřekl. No a ta už. Jo, dobře mi. Porci. To je prostě. Mě vyžrá. Co to bylo? Rychle přebij. Aha. Shit. Jsme 1:3. Já bych byl tak rád, kdybyste mi dali aspoň těch 9 lajků a třeba 3 ty odběratele. To by bylo prostě, jako, že natáčím jako na začátek, tak by to bylo jako dobrý. Mě to strašně potěšilo. A věděl bych, že bych mohl... Cože? Troll. Nekempí. Kde je? Kde jsou nějací těch... Já už nevím, jak to děláte, co budu střílet. Tak pomalíč. Zase. Takový postrach ulice, mrtvonetka šiška. Co to bylo? Trošku AB, no.
Víš, takhle skáče pravý profík. O jo. Ne. Ty a šel bych, já vždycky, když... tak to jsem fakt jak velký srač, ty vole. Ježiš, prostě slov, To začínám dobře. Já už vidím ty komentáře. Ty se šlama už nikdy nenatáčet. Čoj, borec. Ale já se jich vždycky tak leknu, ty vody, ty prostě na houby. To žádný máte? Promiňte, že nemluvím, ale já se vždycky tak zaseknu, když natáčím na tobě poprvé. Já se vždycky, jak na to nejsem zvyklý, tak vždycky jakoby nemluvím moc, když hraju. Soustředím. Takže promiňte, když mi nějaký to, když nebudu trošku mluvit. A to bude tady bude ta svině. Už mám trošku nervy, jakoby trošku. Tady. Jo, dobrý. Ne. Ale jinak si to docela... Jsem chtěla říct, si to docela dávám a přitom jsem to bylo 3, jo. Oni mě 12 kart. Bez takový tam bylo. Pardon. Co to bylo? A bych to asi ukončil. Headshot. Tak ještě ne. To je kempr, to je strašný kempr. S ním se vybavit nebudu. Kdybych ho ještě zabil tím kaštanem. To tím granátem. Zkusíme dneska sundat někoho knifem. A ty hraju i Minecraft, jestli byste tak to nejdu, nebo Rampage. Odkud? Počkej, tak na co se podívám. Tak jsme se ho dali. Kolo. Já jsem ho mohl dát knifem. No. Není to tohle, bože. Jsem takový. Já prostě už nevím, tyjo. Já už prostě nevím,
Já bych si nejradši vykopal do země tu díru a čekal bych, až bych to prostě nade mnou někdo prošel, bych ho stál do té díry a tam bych ho propíchal. Tak to asi těžko, ne? Granátek. Tak tam jde. Já to čekám. Headshot. Dobrý killer. Takový dobrý killer. Takový 7:20. Chtěl AKčka. Jo. Ale příště se natočím. A už vím, kde je. Není tam. No, škoda. Tudy, ne? Tak ten už umře. Tady to šel nějaký... Jo, jsme přímo za ním. Já na to můžu vyjít, kaka. Tak, to je náš. Aha, on to není. Já ho chtěl knifnout. No, knifnout, no. Jo, já jsem to řekl. Hej. Máme 30 fps. Nevím, jestli to vidíte, ale mám to. No, já bych to asi už ukončil. Tak ještě, no už bych to ukončil, takže mějte se a příště u dalšího videa, takže čus.